Obec Kazniov na Plzeňsku a její okolí se ve dnech 13. až 16. června 2012 staly dějištěm mezinárodního setkání kynologických záchranářů. Jedná se o čtvrté mezinárodní pracovní setkání kynologických týmů USAR odřadů, kde teda záměrem a vůbec cílem toho cvičení je provádět záchrannou činnost na sutinách, to znamená vyhledání zavalených osob ve zřícených objektech. Jo, je to v podstatě koncipovaný jako soutěž pro tyto kynologické týmy, které se sem sjeli jak České republiky, tak máme tady jednoho zahraničního účastníka ze Slovenska, přijeli slovenští policisté. No a cílem teda je vyhledání a záchrana osob ze sutin. Soutěže se zúčastnilo celkem 12 týmů ve složení 2 záchranáři a 2 psy. A jaké úkoly je ve dne i v noci čekali? Hlavním úkolem těch psů je teda, jak říkám, vyhledat v určitém prostoru na pracovišti daný počet figurantů v určitém časovém limitu, to je formou té soutěže, a na základě toho jsou oni hodnoceni bodově a samozřejmě započítá se do toho i nějaký časový limit. Své úkoly na setkání měl i USAR tým Praha. Cvičí v podstatě na jiném pracovišti než je daná soutěž těchto kynologických týmů a provádí tam taky své vyhledání a záchranu osob, provádí různé průrazy a vstupy do konstrukcí té zřícené budovy, vyproštění zavolených osob a samozřejmě na pomoc jim vždycky poskytneme určitý ten kynologický tým, který zrovna nesoutěží, takže v podstatě se jedná o 2 takové kontinuální probíhající akce. Mezinárodní setkání také připravilo pro účastníky řadu překvapení. Patřili mezi ně například provizorní ubytování ve vlastních stanech, polní kuchyně nebo simulovaný zásah v zahraniční muslimské zemi s řadou přísných omezení.